zcela na místě. Děkuji. Tak další dotazy od pana Opatrného. Tak já teď položím dotaz, který podal v podstatě podobný Eurosprávy.cz a Hit Radio Orion, a ten se týká právě vyhlášení zákazu volného pohybu osob. Jak se mají lidé prokázat, že jsou na cestě do práce či na nákup? Jak budou vypadat případné kontroly na silnicích? Já vás prosím ještě jednou o to, abychom všichni zachovali chladnou hlavu a používali selský rozum. Tady nevypukne žádná policejní represe, která bude, kde ty policie bude honit lidi a nutit je, aby se prokazovali, jestli mají papír na to, že jdou do práce, nebo jestli mají papír na to, že jdou nakupovat. Policisté jsou normální lidé, kteří samozřejmě nebudou nikoho takto lustrovat. Celý smysl toho opatření je, aby si lidé konečně uvědomili, že opravdu je závažná krize a jediný způsob, jak se dá čelit tomu, co se děje v Itálii, jediný způsob, jak se dá čelit těm 368 mrtvým denně, je to, že to těm lidem konečně dojde, zůstanou doma, budou chodit akorát do práce a maximálně si nakoupit a že to prostě společně aspoň těch 10 dní nebo 14 dní vydržíme. Pokud to vydržíme, tak je tady šance na to, že ta křivka začne klesat nebo minimálně nebude stoupat jako v Itálii. Pokud to nevydržíme, pokud to někdo bude zkoušet, jestli ho policisté chytí nebo nechytí, pokud někdo bude sedět na těch zahrádkách a pít tam pivo po 20 lidech, pokud někdo bude dělat párty u sebe doma a zvá tam 40 kamarádů, tak těch všech 40 může nakazit. Pokud tohle to lidé pochopí, že je to o nich, je to o jejich rodičích, je to o jejich příbuzných a budou používat selský rozum, tak to všechno zafunguje. My nikoho po ulici honit nebudeme. Každý musí uvažovat o tom, že jak se chová a co dělá a že tím primárním, co chceme všichni, je, abychom ochránili nejen vlastní život, ale život našich blízkých, ale vůbec tuhle tu zemi. Nikdo z nás nechce Itálii. Itálii to ujelo, mají ty problémy, které dneska mají a to, co děláme dneska my, je snaha o to nedostat se na ten italský scénář. Proto já prosím všechny, aby se to uvědomili, respektovali to usnesení a zůstali doma, chodili akorát do práce, nakoupit si a možná se projít do toho parku. Děkuju. Tak ještě dotaz od ČTK a ještě poslední dotaz. Ještě napovím, jako Sová televize Prima, z toho, jakým způsobem to popisujete, tak to vypadá jako, že to je spíš taková prosba, apel, než že by to bylo vládou nařízený zákaz volného pohybu lidí. Takže pokud je to skutečně tedy zákaz, tak co těm lidem hrozí, pokud toho poruší? Tam nějaká finanční sankce a pokud ano, jestli můžete být konkrétní a říct jaká. Děkuji. Paní redaktorko, těm lidem hrozí to, že někoho nakazí a on pak umře. Finanční sankce tam tedy není? Nechte mě domluvit. Těm lidem hrozí to, když někoho nakazí, on pak umře a jim to bude celý život líto. To je to nejhorší, co jim hrozí. Tak. Ale my jsme na minulém zasedání vlády vlastně jasně zařadili vlastně šíření koronaviru, a teďka neříkám si úmyslné, ale to není k debatě, že je to trestný čin. Prosím? Jasně, že to jsem ve finále trestný čin, ale já se snažím využít té situace tady, když na nás koukají ty kamery a přesvědčit ty lidi, ať uvažují hlavou a dělají všechno pro to, aby se nám tady nestalo, co se stalo v Itálii. A jestli všichni budou poslouchat to, co jsme dneska odhlasovali, tak máme obrovskou šanci, že to nestane. Pokud lidi nebudou poslouchat, tak do toho spadneme jako Itálie. Tak a pokud je to vše, děkujeme za účast na tiskové konferenci a přejeme dobrou noc. Naschledanou.